Takže dobrý večer, my budeme dneska polarizovat. Budeme polarizovat ne společnost, ale budeme polarizovat světlo. Jak polarizuješ světlo? Světlo, prosím, polarizuju polarizačním filtrem. Tímto. Tímto? A musí to být zrovna tento? Nemusí to být zrovna tento, tohle je filtr značky Nisi, ale mám i polarizáky od BVčka, od Hoji, jejich spousta značek a některý jsou lepší, některý horší. OK. No a teď jak to vlastně funguje? Co tím polarizákem docílím? Polarizákem docílíš úplně jednoduchý věci. Docílíš toho, že při správném natočení toho filtru, protože když ho nasazuješ, tak on má vlastně jakoby dvě půlky. Jednak je tady závit a pak je tady ta část s tím filtrem a ta je otočná. Takže když ho našroubuješ, tak můžeš otáčet ještě furt tím filtrem. Mm-hmm. A při správném pootočení toho filtru se ti stane to, že on ti odfiltruje odlesky z nekovových objektů. Co znamená z nekovových objektů? Jsi kovovej nebo nekovovej? To by byl Terminátor. Takže třeba obloha, takže třeba sklo? Sklo, výlohy, vodní hladina. Ale třeba taky tráva, třeba taky listy stromů, vlastně všechno, co se leskne. Hmm. Třeba lidská pokožka, ona se taky leskne. Hmm. Když zkusíš někoho vyfotit polarizákem, vlasy, to všechno se leskne a při správném pootočení ty lesky zmizí. Najednou jsou ty barvy daleko sytější a speciálně u těch lidí to vypadá hrozně divně. Jo. Fotit lidi s polarizákem je takový zvláštní. Já jsem si všiml, že on funguje z určitýho úhlu, jenom že to nefunguje vždycky. Právě proto ho pootáčíš, jo? Protože to světlo musí dopadat pod určitým úhlem a ty, abys docílil toho správního efektu, tak si ten filtr pootočíš, aby ty odlesky aby byly vlastně dobře odfiltrované. Jo, ale když třeba stojím po světle, tak tam v podstatě nevidím rozdíl. No, třeba když fotíš krajinu, tak ten nejvyšší účinek je, když jde světlo z boku. Tam odsaď. A já bych fotil tímhle směrem, nebo otačným, opačným. Jo, tam ten efekt může být největší. Když budeš fotit proti světlu, nebo naopak po světle, tak ten účinek je minimální. Mm-hmm. A ještě jsem si všiml, když jsem fotil na Islandu s hodně širokým objektivem, že mi to udělalo takový jako tmavý fleky, ale nebylo to celý polarizovaný. Je to možný? Je to možný. To je právě kvůli tomu, že to světlo se polarizuje vždycky pod určitým úhlem. A tedy, když máš objektiv, který má strašně široký úhel záběru, tak třeba v této části záběru ta polarizace funguje, ale tady už je úplně jiný úhel dopadu toho světla a tam to nefunguje. Jo. Jo, takže ty polarizační filtry jsou velmi obtížně použitelný se širokouhlýma objektivama. A co mám tak zkušenost, možná někdo bude mít zkušenost trošku jinou, ale co mám tak zkušenost, tak ten polarizák se dá použít, dejme tomu, od ohniskových vzdáleností 24 mm na kinofilm nebo na full frame vejš. To znamená, když budu mít objektiv širší než tu 24, tak už se nemůže stát to, co se stalo. Jo. To, co se stalo tobě, ale někdy už i u té 24 to jako nemusí být ideální. Jo? Takže je to lepší používat spíš s delšími objektivy. Takže na krajinařinu s ultra širokou uhlýma objektivama zapomenout. Hmm. Nebo se dělá to, že třeba fotíš na vejšku, a spolarizuješ si pouze oblohu, zatímco zbytek té scény je nespolarizovaný. To je dneska hrozný jazykolam teda. Hele, a ještě mi řekni, teď to chápu, že tady si s tím točím, to je jasný, takže jsou tam nějaký dvě skla, ale... No, to funguje tak, že ta vrstva, ta polarizační folie, která tohle zapříčinuje, to odstranění odlesků, tak je slisovaná mezi dvouma sklama. Jo, a v tom se třeba pozná kvalita filtrů, protože ty skla musí být vybroušený přesně do roviny, tak aby byly rovnoběžný. Říká se tomu plan paralelní. No a pokud nejsou přesně usazený, nebo nejsou přesně vybroušený, tak ten filtr samozřejmě dost výrazně zhoršuje kvalitu obrazu. Takže proto se vyplatí do polarizačních filtrů investovat a koupit si kvalitní. Když třeba budeš cestovat, tak existují filtry,
který mají ty skla ještě po obvodu, což my nevidíme, to je v té obroučce, tak jsou zatavený do nějaký pryskyřice. Mm-hmm. A je to proto, protože ta polarizační folie nevydrží věčně. Aha. Jo, jsou bakterie, které tu polarizační folii žerou, takže speciálně třeba ve vlhkém prostředí a tak, tak to docela trpí a vydrží to fakt jenom pár let a pak už to zežraný, už to nefunguje. Mm-hmm. A tyhle ty filtry, které to máš zatavený, tak ty jsou právě určený i do těch špatných povětrnostních podmínek, třeba když někdo jede fotit někam do pralesa tak, mm-hmm, a bude chtít polarizovat, tak se vyplatí pořídit si tyhle ty filtry. Nejsou úplně levný, ale zase fungujou. Tak ono, je to jako se vším. Když chci něco kvalitního, tak si za toho připlatím, ale vyplatí se to. No je to tak. No dobře, takže polarizační filtry jsme si ukázali v praxi, viděli jsme fotky, co to dělá, viděli jsme video. Je to vlastně docela jednoduchý. No, na tom není žádný fígl. A je potřeba říct, že to je v podstatě jediný filtr, který nelze udělat digitálně, dodělat, že jo. Prostě když odfiltruješ odlesk a vyfotíš tu fotku už bez něj, no tak to Photoshopem nedoděláš. Třeba Zoner má funkci polarizačního filtru, ale to je jen taková náhražka. On stmavuje oblohu, protože díky tomu, že my odfiltrujeme odlesky ze všeho možného nekovového, tak je odfiltrujeme taky z těch mikročásteček vzdušní vlhkosti a on teda stmavuje oblohu modrou a zvýrazňuje bílý oblaka. Jo? Takže pokud to uděláme tímhletím filtrem, tak je to jako 100%, ale máme k tomu odfiltrovaný i ty další odlesky. Zatímco ten Zoner, ten vlastně jenom stmaví tu oblohu, takže dokáže jako velmi částečně simulovat efekt toho filtru, ale pouze na to stmavení té oblohy, nikoli na třeba zvýraznění barev v trávě a já nevím, na stromech, na kytkách. To je právě jeden z jakoby oborů, kde se dost často ten filtr používá v krajinářské fotografii, speciálně na podzim, když jsou krásně barevné listy stromů, modrá obloha, tak on dokáže tu oblohu krásně stmavit a z těch listů stromů dokáže nádherně odfiltrovat právě ty odlesky. Jo, takže jsou velmi sytý barvy a vypadá to krásně. U fotek přírody obecně ty polarizáky se používají dost často. No, tak já jdu fotit s polarizákem a vy nám do komentářů dejte vědět, jak se s polarizačním filtrem fotí vám, jaký s ním máte zkušenosti. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.